Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Tato videokapitola se věnuje práci ze skaláry a vektory. Zde máte příklady na procvičení. Stopněte si video a řešte. Oh,
Při umocňování výrazů 10 na x dochází k prostému vynásobení exponentu a hodnoty, která umocňuje právě výraz 10 na x. V našem případě tedy vidíte, že pokud umocňujeme 10 na minus 3, tak vynásobíme minus 3 a 2 a získáváme výsledek 10 na minus 6. Umocňovat však nemusíme pouze kladnou hodnotou. Následující příklad ukazuje, jak lze umocnit 10 na čtvrtou hodnotou minus 3. Postupujeme však úplně stejně jako v předchozím příkladě, tedy čtverku násobíme výrazem minus 3, 4 krát minus 3 je minus 12 a výsledkem je tedy 10 na minus 12. Při převodu hodnoty 10 na x z jmenovatele do čitatele dochází pouze ke změně znaménka u exponentu. Všimněte si, že 10 na třetí ve jmenovateli se změnilo na 10 na minus třetí v čitateli. Předchozí úloha funguje pochopitelně i naopak. Pokud chceme převést výraz 10 na minus třetí ze jmenovatele do čitatele, tak opět stačí pouze změnit znaménko z minus 3 na trojku. Zajímavostí je úprava výrazu 10 na x pod odmocninou. Všimněte si, že se u tohoto výrazu najednou objeví zlomková čára. V čitateli tohoto zlomku zůstává hodnota, kterou máme pod odmocninou, ale u druhé odmocniny se ve jmenovateli najednou objeví číslo 2. V případě, že by se jednalo o čtvrtou odmocninu, tak pak opět v čitateli zlomku bude číslo 3, ale ve jmenovateli se musí objevit číslo 4, protože se jedná o čtvrtou odmocninu. Zde máte příklady na procvičení. Stopněte si video a řešte.